Namísto českého národního uvědomění, uvědomění německé. Namísto sokolů, turneři. Namísto katolíků, protestanti. A především místo, ve kterém Henlein přišel na to, že by měl rozbít Československo. Stále jsme na půdě, která byla nedílnou součástí českého království. Ale mnoho věcí tu bylo prostě jinak. Možná tu budu trochu popotahován, když řeknu, že český sokol je tak trochu kopie. Ale ona to kopie je. Je to kopie německého turnerského hnutí. Památky po turnerech se u nás dochovaly především v bývalých Sudetech. Turneři, zjednodušeně řečeno bychom řekli, takový jako němečtí sokolové. Jo? Takže ono to má spolu hodně společného a v podstatě ten český sokol byl inspirován tím původním německým turnerským hnutím. To znamená, že to souvisí jako s počátky nějakého toho národního uvědomění, tedy v tomto případě německého národního uvědomění. Jeho zakladatel Ján tak v podstatě propagoval takovou tu starořeckou zásadu kaloka gáty, a to znamená jednota těla i ducha, to znamená, že se jenom necvičilo, ale zároveň se rozvíjely i třeba další dovednosti, to znamená, že třeba turneři hráli také třeba divadlo a prostě podobně četli literaturu. V podstatě je to taková obdoba toho pozdějšího českého sokola. Aleš Česal se věnoval mimo jiné pátrání po turnerském hnutí. Zajímavým pozůstatkem v Aši je takzvaná turnhale. A právě my se nacházíme v sále, v podstatě jakém multifunkčním sále, v ašské turnerské hale někdejší, takže to sloužilo nejen jako ke cvičení, ale samozřejmě i pro pořádání divadelních představení, přednášek a podobně. A právě turnerské hnutí se stává takovou jako základnou pro Konráda Henleina, který do Aše přichází v roce 1925 jako učitel tělocviku. A samozřejmě od toho se odvíjí i ty jeho další, potom i politické aktivity. Turnerské hnutí vzniklo nejprve jako tajná organizace. Založili ji Friedrich Ludwig Jahn a Ernst Wilhelm Bernhard Eiselen. Za její počátek se dá považovat rok 1810, kdy založili první spolek Deutscher Bund. Za zmínku stojí třeba to, že turneři dávno před nacisty měli třeba jako jeden ze symbolů svastiku. Takže tam těch styčných takových zajímavých bodů je opravdu hodně. No, Henlein tady jako učitel tělocviku organizuje potom turnerské hnutí a to se mu stává i takovou jakousi politickou základnou, řekněme, pro jeho další činnost a potom pro vznik Sudetendeutsche Heimatsfront. Kromě toho tedy, že je tady činný jako učitel, řekněme tělocvikář, turner a politik, získává peníze od zdejších průmyslníků, tak tady nachází i svoji lásku Emmy, dceru bohatého kavárníka a svoji pozdější ženu. Turneři byli mezi lety 1820 a 1842 v zemích německého spolku dokonce zakázáni. V Aši vzniknul turnerský spolek už v roce 1849. Je to tedy prostor úzce spjatý s Konrádem Henleinem a kromě těch cvičení se tady samozřejmě odehrávaly i nejrůznější schůze. A ono to potom trošku přešlo od těch klasických cvičení takové spíš jako brané činnosti, takže ti turneři, jak se ta situace zostřovala, tak stále více prostě podnikali taková braná cvičení, cvičili se zbraněmi, cvičili v zápase, podnikali třeba noční pochody z batohy, kde měli naplněno 15 kg písku na nedaleký vrch háj a podobně. Takže stále víc, bych řekl, že ta činnost se jakoby militarizovala, jak se blížila ta nacistická krize a hrozba. Reakcí na rozšiřování turnerských spolků byla tedy ryze česká organizace Tyrsche a Fignera, či Fínera, což tedy moc česky nezní. Sokol v roce 1862, ale neodbíhejme. Budova turnhale má ještě jeden zajímavý běžně nepřístupný prostor. Jsme v podkroví turnhale ašské, neboli
tělocvičny a tento pustý byt podkrovní, tento pustý prostor je zajímavý tím, že zde bydl s největší pravděpodobností Konrad Henlein. Je to právě tady, kde se obyčejný tuctový učitel tělocviku změnil v německého národovce, který se rozhodnul změnit na našem území výsledky první světové války. Řekněme, že on sem přichází do Aše v roce 1925 v říjnu jako učitel tělocviku. Jako normální učitel tělocviku, ale ta jeho kariéra tady právě začíná, nejen tedy ta tělocvikářská, ale později i ta politická. On se angažuje, velice se angažuje v turnerském hnutí a potom k tomu přichází i další kroky, to znamená organizace Sudetendeutschen Heimatsfront a podobně. Získává podporu zdejších průmyslníků a to vlastně odstartovává tu jeho, řekněme, temnou hnědou kariéru. Když jsem pojímal před časem Chebsko jako území s naprosto specifickou minulostí, Ašsko zůstalo trochu v jeho stínu. Pojďme to napravit. I Ašsko má zcela unikátní minulost. Je to taková jakoby zajímavá historie a určitá historická svébytnost tohoto území. Většinou lidi, kteří odsud nepocházejí, tak to mají snahu říkat jako Chebsko a Ašsko, jako jedno, že to je jedna záležitost, ale ona to není tak docela pravda. V podstatě ta svébytnost začíná v době Zikmunda Lucemburského, kdy on zdejšímu významnému rodu Cedviců uděluje toto území jako říšské léno. A od té doby se začíná datovat taková určitá právní samostatnost tohoto území a nezávislost, řekněme, na zbytku království nebo později monarchie. Tato svébytnost se prohloubila ještě více za období, kdy vlastně vzniká protestantismus, protestantské náboženství, kdy se Cedvicové přihlásili k tomuto náboženskému hnutí. A de facto, když po Vestfálském míru v roce 1648 celá monarchie byla katolická, tak toto území bylo výlučně protestantské. Pobělohorští exulanti tedy nemuseli utíkat do Saska a Pruska, stačilo dojet do Aše. Protestantská hegemonie na Ašsku skončila a je třeba za ní hledat ženskou. Tu náboženskou linii narušila jeden z Cedviců, který se zamiloval do katoličky a její podmínkou bylo, aby přestoupil také na katolickou víru. A tak se tedy stalo a území, teď vlastně, na kterém stojíme, je tzv. Mikulášský vrch. Za mnou je katolický kostel, který souvisí vlastně s tím, co jsem povídal. On vzniknul tedy mnohem později, ale toto území v podstatě v rámci Ašska bylo jediným takovým katolickým územím uprostřed té protestantské enklávy od toho, řekněme, počátku 18. století. Až do formálního zařazení pod Habsburskou monarchii bylo tedy Ašsko říšským lénem. A právě proto tady mohla vyrůst socha Martina Lutera, což by jinde nebylo možné. Ovšem nejvýraznější památka po protestantské minulosti v Aši zmizela. Až do roku 1960 zde stával kostel svaté Trojice, samozřejmě, že protestantský kostel, ale bohužel vyhořel. Dnes už vidíme jenom takové pietní místo s křížem a připomíná to i ta socha toho doktora Lutera. Ti Cedvicové skutečně byli takovou jako nezávislou šlechtou a v podstatě tu nezávislost si udrželi až do panování Marie Terezie, kdy Ašsko až v této době je teprve definitivně připojeno ke zbytku monarchie, řekněme, Českému království. Z požáru, po kterém už kostel nebyl obnoven, se dochovalo několik fotografií. V Aši je zkrátka mnoho věcí jinak. Docela nenápadná je i unikátní socha Johanna Wolfganga Goethe. Je známo, že Johann Wolfgang Goethe často mířil zejména do západočeských
lázní, do Františkových lázní, do Karlových varů a tak podobně, ale navštívil i Aš a vděční Ašané mu v roce 1932 postavili tuto sochu. Ovšem není ten tak ledajaká socha, má v ruce minerál a říká se, že to je jediná socha, kdy Goethe drží minerál v ruce a dokonce se říká, že by to měl být takzvaný Egeran, který se nachází u nedalekého Hazlova. Goethe dokonce na Egeran složil i báseň, ale mineralog by vám toto tvrzení lehce vyvrátil. Ten Egeran vypadá malinko jinak a tohle je jasný krystal a pravděpodobně to bude nějaký křemen. Zastavme se ještě nakrátko u tajné historie Aše. Na ten jeden z nejteuplnějších spolků, a tedy spolek svobodných zednářů, nás upozorňuje velmi zajímavé domovní znamení. Je na budově, která patřila fabrikantu Penclovi. Jeho rodina se tady zabývala pletařským zbožím a vším od pletařského zboží. A to znamení má velmi zvláštní symboliku. Možná na ní vidíme runy, tři runy, vidíme na ní tři tečky, vidíme na ní nějaké astrologické symboly. Říká se tomuto domu také proto Faustův dům a tvrdí se o něm, že by měl být spojen se svobodnými zednáři. Já jsem tomu příliš jako nevěřil, ten symbol jsem si rozebral trošku jinak, ale pak jsem skutečně v archivech našel, že Hermann Penzl byl členem zednářského kroužku Astrea, který působil v Aši a bylo zde několik dalších osobností, kteří do tohoto spolku patřili. Šlo samozřejmě o německé svobodné zednáře, kteří byli organizováni ve velkoloži Lessing zu den drei Ringen. Různé tajné až podzemní organizace mě samozřejmě vedly k dotazu na zdejší podzemí. I to jsme se vydali propátrat. Z ašských zvláštností a výjimečností, kterou, abychom se mohli trošku odlišit od Chebu, tak jsou také podzemí, také historické podzemí, historické sklepy. To Cheb nemá a naopak má toto podzemí Aš. Kromě třeba dalších zvláštností, jako jsou horizontální studny, které se na Ašsku nacházejí, tak přímo ve městě Aši taky několik velmi krásných zrekonstruovaných sklepů, historických sklepů, které vlastně plní tu funkci toho historického podzemí. Byly to normální sklepy, které sloužily samozřejmě ke skladování potravin a podobně a soudí se, že některé z nich by mohly být až ze 16. století. My jsme teď vlastně na dohled od dvou hřbitovů, od někdejšího místa, kde stál protestantský kostel a přímo tady nad tím sklepem dá se říct klene nejstarší ašská zachovaná kamenná stavba, most, hřbitovní most, který spojuje právě ty dva hřbitovy. Postavit most spojující jeden hřbitov s druhým je naprostý unikát. Oba hřbitovy časem zanikly a zůstal pouze kamenný most. Ovšem, pokud jde o pohřbívání, pohřbívalo se tu prý i originálnějšími způsoby. Právě k tomuto konkrétnímu sklepu, ve kterém se nacházíme, snad že právě v blízkosti hřbitovního mostu nebo těch dvou hřbitovů, tak se váže taková trošku strašidelná legenda a říká se, že zde byl zazděn morový kočár s hrabenkou, která byla vlastně nakažená morem. Jakože vzali hrabenku i s kočárem a zazdili ji do... Že ji tady zazdili ve sklepě, ale je to jenom pověst, jako mrtvou teda, no, předpokládám, že zazděli, že ji živou snad nezazděli. Hraběnčiny kosti tak možná stále někde tady odpočívají jako doklad dávné hrůzy před nákazou, která likvidovala celá města. Vraťme se na závěr ještě k sokolům a turnerům. Za své napodobování byli sokolové odměněni na začátku 20. století, kdy se katolíci rozhodli také promluvit do tělovýchovy a založili organizaci Orel. Ujala se především na Moravě, kde tedy místo sokoloven vznikaly orlovny a slety se nekonaly v Praze, nýbrž v Brně. Vztahy mezi německými turnery, českými sokoly, katolickými orly a dělnickou tělovýchovnou jednotou byly, řekněme, napjaté. Píseň Sedí orel na vršku, sokol mu dá přes držku je jeden z těch slušnějších projevů. Co zpívala dělnická mládež a co zpívali turneři sem dávat nebudu, protože takový obsah bývá blokován.